Trot, Karel Trojan, který Šumavu už vyhrál, který to tady je rovněž zná. Jak se říká, jak své boty, ten ví o každém kamínku. Je pravda, že to vítězství tehdy vyselo hodně vysoko a že už to nějaký ten roček je. Yeah.
do cíle druhé etapy, Karel Trojan, Zdeněk Jurka ze Škodou Fabia R5. To znamená, že oba dva pánové startovali v rámci Super Rally, který jim umožnilo navrátit se zpátky do závodu, i když pokud byste viděli auto z našeho pohledu, tak byste zjistili, že nějaký ty šrámečky tam prostě jsou, ale jsou v cíli. Vyjíždějí v rámci Super Rally. A proč to vidíte trošku na tom autě? Pokračujeme dál, protože už tam sem nejíždí další etapa.